Je, aha, pan Sobota, který koukám, že tady tak náhodou kráčíte po schodech. Víte, no, mohl byste nám říct váš názor na vysílání, současné vysílání Československé televize? No, mohl. Podívejte se, já jsem pochopitelně velice rád, že už začal vysílat třetí kanál a člověk si může samozřejmě libovolně přepínat knoflíky, zapínat, převlíkat kabáty, tak jak... Jak prosím? Tedy, jsem si zpřesněný. Ale chtěl jsem říct, že vy možná sami ani nevíte, že už máte zase další konkurenci. A nepovídejte, jakou? No, za chvilku začne vysílat čtvrtý kanál. Čtvrtý kanál, to je ale překvapení. No, to se vám ani nedivím, protože to bude soukromá, první soukromá televizní stanice u nás. Přátelé, první soukromá televizní stanice, tak už je to tady. A když říkáte soukromá, tak komu bude patřit? Mně. Co, jak, jako... Koukám, že co? Se z toho začal koktat. Asi se chcete zeptat, co tam vlastně všecko bude. No podívejte se, budou tam soutěže, seriál, tam bude chvilka poezie. No ale tohle to všechno, co říkáte, tak to už bylo i v té minulé televizi. No jistě, myslíte v tom našem minulém životě to bylo. No tak, i tak se tomu dá říct. Tak to bude prostě taková vzpomínka na tu naší minulou televizi. Aha, no tak jenom, aby byla jenom na tu minulou, no. Dobře, ale poslyšte, bude ten váš program vyvedený v barvě? No jistě. Samozřejmě, takže bych byl velice nerad, kdybyste se na něj koukali černobíle. Nebo dokonce černě. To se vůbec nebojte, ale ještě důležitá otázka. Kdy chcete začít? Kdy? No teď. Jak teď? Jak teď? Teď, hned. Dobrý večer, poslechněte si zprávy z domova. Z tábora do Jindřichova Hradce přijela delegace Městského svazu požárníků. Jindřichohradečtí požárníci připravili svým táborským kolegům bohatý požární program. Na prohlídku podniku Ryby a drůbež do Třeboně zavítali pracovnice ostravského kombinátu Husy a kachny. Husy a kachny oplatili tak rybám a drůbeži z Třeboně jejich loňskou návštěvu. Ze zahraničí. Mezinárodního sympózia o slepém střevu v Hradci Králové se zúčastnilo 500 odborníků z 35 zemí celého světa. Největší ohlas vzbudil referát profesora Van der Blindena o slepých střevech v Holandsku. Také naše střeva vzbudila na sympóziu značný zájem. Ti, kteří se s námi rozhodli strávit dnešní večer, se mohou nejdříve podívat na populární soutěž Jednou měř, dvakrát řeš, kde je naším dnešním hostem, ale to už možná mnozí z vás uhodli sami. Dobrý večer, vážení přátelé. Dobrý večer. Já vám nejprve jako vždy představím naše dnešní dva soutěžící. Je to především váš vlastně už dobrý známý profesor doktor Jan Vařil z Ústavu jaderné fyziky z Řeže u Prahy. A dále, přátelé, paní Jaroslava Součková, pracovnice živočišné výroby z Prkenic u Voubětína. Paní Součková, nám do redakce chodí do naší soutěže stovky, skutečně hory dopisů. Pro vás tedy přišly zatím jen dva, ale za to velmi hezké. Já budu citovat. Píší vám vaše kolegyně v tom prvním. Jarčo, neboj se, pěkně jim to na tři, každá z nás bude dojít za tři. To je hezký závazek od přítelkyň z Kravína, vidíte, že? No a přátelé, tady je další dopis, ale to už vám musím prozradit, že považte, paní Součková je, představte si to, vícenásobnou babičkou. Řekli byste to. Kolik máte těch vnoučat, paní Součková? Čtyři. Přátelé, čtyři. To je opravdu hodně vnoučat ve vašem věku. Tak já jsem ani tolik vnoučat nechtěla, jo. Mně by stačily klidně dvě. No. Ale manžel stále naléhal, tak já jsem se nakonec podvolila. Ano, přátelé, proč ne, že? No a ta třetí vnučka vám tady právě píše, babičko, drž se a zamávej. Ona to tak sice nemyslela, ale to je jedno. Dobře, tak a teď vy, pane profesore. Taky pro vás tady máme skutečně řadu dvou dopisů. V tom prvním píší vaši kolegové z Ústavu jaderné fyziky. Já také cituji. Honzo,
Výjdi vítězně z té řeže, zdraví tě spolupracovníci z řeže u Prahy. To je pěkné od kolegů z podniku, vidíte? Já tam pracuji. Aha, vidíte, tak možná proto. No a oni tady ještě dodávají, ty tam soutěžíš a my tu v Ústavu jaderné fyziky záříme. Radostí. No vidíte. No a pak je tady pozdrav z rodiny, Pac a Pusu posílá Ferda, tak to bude od syna, vidíte? To je od našeho psa. Ah, nepovídejte, váš pejsek umí psát. To psala manželka. A přátelé, no proto. On to jenom podepsal. Dobře, ano, přátelé, takže já vyjímám z obálky otázky, které připravil pro naši soutěž doktor Červinka. Tak, přátelé, tady jsou naše otázky. Přátelé, zmíněný velikán se zajímal o divadlo již od dětství. Nejvíce na něho zapůsobilo představení Maňáskového divadla Radost v Žižkovské Sokolovně, kde Šmidra utloukl palicí Kašpárka. Chlapec se potom často v noci budil a dožadoval se pití, kterýž to zvyk mu zůstal dodnes. Láska k pití ho neopustila ani... Ne, promiňte, pardon. Samozřejmě láska k divadlu, pochopitelně, ho neopustila ani v pozdějších letech. V roce 1953 vystoupil poprvé na jevišti, a to na školní besídce v inscenaci písně Tluče bubeníček, tluče na buben, kde hrál, přátelé, hlavní roli. Buben. Toto vystupování mu však matka zakázala, neboť měla oprávněnou obavu, že role bubnu působí negativně na synu v prospěch ve škole. No, zná už některý ze soutěžících správnou odpověď? No dobře, tak podle pravidel, když se nehlásíte, musím dát slovo nejprve vám, paní Součková. Tak kdo by to mohl být? No, Josef Kajetán Tyl. Paní Součková, poprvé na jevišti 1953. Špatně, bohužel. No jistě, víte, pane profesore, tak teď vy. Jirásek. To je bohužel také chybné. Tak to už nevím. Okamžik. Doktor Červinka nabízí ještě jeden údaj, který vám ale opravdu už hodně napoví. V témže roce v Moravském Krasu u Blanska došlo totiž, přátelé, k opravdu tragické události. Do propasti Macocha spadly postupně tři skupiny turistů z Německé demokratické republiky. První skupina spadla ze snahy uvidět lépe na dno propasti. Druhá skupina ze snahy první skupinu vytáhnout. Ano. A třetí skupina ze snahy dovědět se, co se s oběma předchozími skupinami stalo. Že by profesor vařil? Je to Luděk Sobota. Přátelé, přesně, ano, výborně. Skutečně. Jak vidíte, správná odpověď vlastně přišla sama. Luděk Sobota. Výborně. Luďka budeme mít, když už ho máme mezi sebou, příležitost za chvilku vyspovídat a Luděk, jak ho znám, bude schopen odpovědět na cokoliv. Viď, Luďku, na cokoliv. Ale ještě předtím bych se sám rád zeptal, protože skutečně, pane profesore, to bylo excelentní. Jak vás ta událost té Macoše dovedla až k Luďkovi Sobotovi? Já jsem jednou viděl pana Sobotu v hospodě u fleku a říkal jsem si, že to do něj padá k Němci do Macochy. Nějaká záměna asi. Asi, no dobře. Byl to on. Ano, to vyřešíme potom. Tak, přátelé, a teď, jak jsem řekl, máme příležitost se Luďka ale na cokoliv zeptat. Tak, já myslím, že dáme, pane profesore, co říkáte, přednost dámě, no. Budete určitě galantní. Tak, paní Součková, na co byste se Luďka chtěla zeptat úplně ze všeho nejdřív? Ze všeho nejdřív. Tak, já ani na nic. Takže asi ani potom, víte. No, to nevadí, dobře. Takže pan profesor vítěz večer vlastně má solo. Tak na co nejdřív? Na nic. No, já teď zrovna taky na nic. To je zajímavé tedy, opravdu. No to je zajímavé, tak já jsem tady na nic. Teda. Je mi to velmi nepříjemné, Luďku, ale to se nám ještě nestalo tedy. No mě taky ne, nezlob ne. Se, ale já nevím, na co jsem sem les. Teda. To skutečně... Je mi to hrozně... To já nechápu. Teda. Ne, děkujeme. Pane redaktore, počkejte. Okamžik. Já bych se rád zeptal, protože jsem nedávno slyšel pana Sobotu, jak radí občanům, jak si zašít ponožky, jak zacházet se včelami a já bych si rád vymaloval byt.
byt? Kdybyste mi poradil, pane Sobota. Luďku, uměl by si i tohle? No, pokusím se. Tak, děkujeme. Dobře, ano, dobře. Výborně. No. Ano, jak bych zašel. Pane profesore? No, prosím. Jste ženatý? No, to jste nemusel. Tak, promiňte. No, pokud jste ženatý a chcete si vymalovat byt, tak ze všeho nejdřív pošlete manželku někam hodně daleko. Třeba do lázní. No a když je manželka dostatečně daleko, tak si seženete pořádnou štětku. Štětka by měla být pěkná, že jo? Neměla by být vypelichaná. S takovou štětkou se člověk při práci vyloženě mazlí. No a co teď? Nejprve, samozřejmě, pokud by mělo dojít ke škrábání, podívejte se, pane profesore, lidé se škrábání velmi často zbytečně bojí. No já také. Ale... Nebojte se toho. Podívejte se, když nebudete škrábat, tak se vám taky může stát, že vám to spadne. Nebo se vám nadělají puchýře. No to byste jistě nechtěl, že? No a potom k tomu vlastnímu škrábání, na to vám stačí docela i nějaká stará špachtle. Špachtle by ovšem v žádném případě neměla být tupá, to bychom se s ní zbytečně nadřeli. No a co teď? Nejprve si zajdeme do schránky pro noviny, podíváme se, co je ve světě novýho, jestli ještě vůbec má smysl malovat. No a když zjistíme, že na jedno malování to aspoň ještě vydrží, tak si z novin uděláme pěknou čepici, rozmícháme barvu a napijeme se. Barvy? Barvy piva, ne? No a co teď? To už zase přijde na řadu naše milá štětka. Štětku nejprve ponoříme do vody a držíme ji pod hladinou tak dlouho, dokud nezměkne. S takovou štětkou to jde potom jedna radost. Nelíná, nepouští chlupy a při natírání spokojeně mlaská. Práci se štětkou si rozdělíme na dvě fáze. Nejprve se štětkou taháme ze strany na stranu a potom i nahoru a dolů po celý místnosti. No ale to je namáhavé. To je namáhavé. Ale ty výsledky jsou tady, že jo? A když jsme hotoví, ponoříme štětku znovu do vody, aby nestvrdla. Jsme unavený, ale spokojený a šťastný a pak už jenom čekáme, co tomu všemu řekne naše manželka. Pane Sobota, nemohl byste mi nějakou tu štětku sehnat, víte jak? No já bohužel, to je, jestli kolega Rosák snad by měl... Že vy byste mohl, vy tak vypadáte, že byste mohl. Já o jedné vím, ale ta, pokud je mi známo, teď zrovna pouští ty štětiny. Takže bohužel, přátelé, bohužel. Ale přátelé, nic není ztraceno, protože já vás teď právě chci pozvat k dalšímu pokračování našeho seriálu, ve kterém Luďka Sobotu opět poprosíme, aby vám, kutilům, tentokrát poradil, jak si postavit klec na ptáka. Naschledanou! V následujících minutách se s námi můžete podívat na další pokračování jazykového kurzu Němčiny pro začátečníky. Tentokrát je na pořadu čtvrtá lekce. Dobrý den. Nevíte, kde je zde Bedřichův městský palác? Pozor, přátelé, pozor. Mnozí z vás pravděpodobně udělali stejnou chybu jako naše demonstrační dvojice. Název Friedrichstadt Palast totiž naprosto nepřekládáme. Takže ještě jednou. Dobrý den. Nevíte, kde je zde Friedrichstadt Palast? Půjdete rovně a u pomníku Friedricha Schillera, jednoho z největších německých básníků, který se narodil v roce 1759 a zemřel v roce 1805, ve svých 46 letech zahnete doprava.
Promiňte, ale ještě jsme se nepředstavili. Já jsem Karel Hausmüller. Já jsem Kurt Hausmüller. Jsem váš bratr. Jste také můj bratr? Já jsem také váš bratr. My oba jsme bratři. Co dělají vaši rodiče? Moji rodiče jsou na výletě v Drážďanech. A co dělají vaši rodiče? Moji rodiče již nežijí. Přijměte moji upřímnou soustrast. Spěchám na schůzi celozávodního výboru ROH. Pracuji jako soustružník. Náš podnik splnil loni plán na 127%. Není mi dnes nijak dobře. Asi mám horečku, mám zánět spojivek, rýpu, kašel, kloubový reumatismus a bolí mě hlava. Byl jsem na vyšetření. V našem státě je lékařská péče zdarma. Zavádíme novou výrobní linku, která zvýší kapacitu našeho závodu na trojnásobek. Vyvážíme naše výrobky do celého světa. 1. máj je svátkem pracujících na celém světě. Těší mě, že jsem vás poznal. Naschledanou. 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 Dnešní chvilka poezie bude věnována veršům básníka dosud neprávem opomíjeného Kamila Josefa Tupého. Obloha je modrá a Kamil je tupý. Obloha je modrá, Kamil je tupý. Jsem labuť, která vzlétla do modré oblohy a všude kolem vadnutí a klesání a tlení. A já, bílá labuť, tu létám sama beze smyslu. Jsem dub vrostlý nohama do betonu tvých iluzí a všude kolem stoupání a tuhnutí a bujení a já, orvaný dub, tu stojím holý, bez žaludů. Je máj, lásky, čas a ty se rozpomínáš. Už jsem zase tvá kotva, tvá perla. Tvá bílá labuť je máj, už zase hučí lesy, do noci hučí, i do tebe hučí, dube. Už je ve mně zase ten neklid a nevím co a proč a kam, do perly, do máje, do kotvy, ne! Do bílé labutě a slyším hučení v mých listech, v mých větvích, v mém kořeni to hučí. Jsem to já, tvá bílá labuť. Už nebuď má láska, už nebuď labuť. Ale já jsem labuť. Tak aspoň zavři zobák. Ty nejsi dub, ty jsi pařez. Ty nejsi labuť,
Ty jsi husa. Kdo je u tebe husa? Ty blbečku. Kdo ti dal právo se mnou takhle mluvit? To právo mi dá soud, já blout. Ty blout? Já blout. Já byla blbá, ale už nebudu. Byt je psaný na mě. Co to kecáš, jaký byt je psaný na tebe? Co kecám? Co kecáš, ty kecáš právě, ty kurojeta zbalovaná. Komu říkáš, důroty, pitomečko, to tobě já si tě, pojďme žák vyboráky! Kdo mám, že přeletěl! Zále, už se tam roztahovala s tou čupkou! Letadýlko mi rošla právě! Vážení diváci, televizní seriál Chlapiská dvojky vzbudil u vás zaslouženě ohromný ohlas. A já jsem rád, že mohu teď ve studiu přivítat jeho autora, režiséra i představitele hlavní role v jedné osobě, Luďka Sobotu. Přátelé, Luděk dostává denně desítky dopisů a rád by... Přátelé, Luděk denně dostává
stovky dopisů. A rád by využil teď... Přátelé, Luděk v podstatě denně dostává tisíce dopisů a rád by využil, to už stačí, ne? Rád by využil této příležitosti, aby alespoň na některé z nich odpověděl. Tak třeba tady píše nám Béda Suzík z Prahy 8. Vážený Luďku Soboto, jsem blbý a mám malý plat. Táta mi říká, že kdybych nebyl blbý, měl bych více peněz. Včera jsem vás viděl v televizi a s údivem jsem zjistil, že i blbý člověk může mít značné příjmy. Prosím, poraďte mi, jak svou blbost zpeněžit. No, podívejte se, on si to Béda Suřík představuje moc jednoduše. Víte, ona taková ta obyčejná blbost, řekl bych taková ta spontánní, ta od Pána Boha, že jo, ta sama o sobě nestačí. Ono je to asi jako ve všem, prostě je to 90% dřiny a 10% talentu. Prostě Bédo Suříku asi takhle. Na to jsou i školy, kolikrát i vysoké školy, že jo? Já jsem třeba na to taky musel studovat, že jo? Prostě musíte se v té své blbosti zdokonalovat, musíte na sobě pracovat. Jenom tak vám to lidi budou věřit, i když se samozřejmě vždycky najde nějaký šťoura, který si o vás bude myslet, že jste chytrej. Ale člověk se nemůže zavděčit všem, že jo. Já teda můžu za sebe říct, že mě lidi věřej. A já je taky nikdy nesklamu. Ano, výborně. Ano. Tolik tedy k Bédovi Suříkovi. No a teď tu máme další dopis. Ten bude asi staršího data. Je od Martina Škopa z Ústí. Začíná totiž takto. Soudruhu Soboto. Ve třetím díle seriálu vytýkáte Vanýskovi, předsedovi závodního výboru ROH, že se nestará o podnikovou rekreační chatu v Orlických horách a že chata chátrá. Hovořil jsem o tom, píše dále, s kulturním referentem našeho dílenského výboru a rádi bychom zmíněný objekt od vás odkoupili. Co bys tomu řekl, Luďku? No, co bych tomu řekl? Myslím, že je to žádost, nebo že to je tedy jaksi žádost velice kuriózní. No určitě. Ovšem já musím, soudruha Škopka... Pa. Co? Pa. Ne, Škopa z Ústí. Škopa. Škopa, jo, Škopa z Ústí. Upozornit, že odkoupit ten objekt nelze. Nelze. Nelze, protože ta chata v 9. díle do základů vyhoří. Takže bohužel soudruhu Škope. Tím se to vyřešilo, ano. Škope, bohužel. Bohužel. Soudruhu Škope, bohužel. Soudruzi, bohužel. Ano. To by byly alespoň ty nejzajímavější dopisy. Jinak se diváci, Luďku, podivují hlavně tomu, jak jsi zvládl tu problematiku řízení toho ohromného průmyslového závodu, skoro bych řekl gigantu, že píší, že tam je plno složitých technických problémů, se kterými ovšem ty si víš opravdu bravurně rady. Například jeden divák, tady to mám, zajímá se, jak vyřešíš tu poruchu na K2. Na K2? Na K2 přece žádná porucha není, to bych musel jako ředitel vědět, ne? No to samozřejmě, ale co když ti to ještě neohlásil? Tak s tímhle na mě Vanýsku nechoďte a neseďte mi tady u toho mýho psacího stolu. Vy jako můj podřízený máte stát tamhle u dveří, čověče, a ne si mě sednou divné skoro na klín. Kde jste to viděl? U vaší sekretářky. Moje sekretářka Vanýsku, že si mě sedá na klín? Moje sekretářka si sem jde někdy sednout, aby mě napsala vzkaz a nevšimne si, že já tady náhodou sedím. To jenom, aby bylo jasno. Tak co je s tou K2? No, Kalmar řekl, že jim nepůjčí šťávu, dokud neuvedou znovu do provozu pneumonakladač. Co má do toho, co Kalmar mluvit? No, on říká, že oni ho taky nepodrželi, když on rozjížděl 19. No jo, jenže to byla jiná situace. Tenkrát měl přece zablokovaný přídavný okruh. To víme my dva, soudruředitele, a říkejte tohle Kalmarovi, že? Já se s ním bavit nebudu. Ano. Jestli jim tu šávu nedá, tak já mu v příštím kvartále nepodepíšu dodací listy a hotovo. Ano, soudruředitele, volá vás manželka. Prosím tě, Vanýsku, co zase chce? No, ptá se, jestli prej už jste řekl vaší sekretářce, že s ní ten poměr končíte a vracíte se k rodině. Já vím, už je to tady zas. Ano. Prosím tě, Věro, já jsem se k té Martě nedostal.
Nemohlo by to počkat do příštího kvartálu? Nemohlo, dobře, no tak já s ní teda promluvím, ale až po poradě kolaudačních inspektorů. Teď mě prosím tě nech, mě stojí K2. Nějaká potvora zmalovaná, prosím tě, Věro, ta Marta to slyší na druhém aparátu. Soudruhu, řediteli, máte tady syna. Co chce, prosím tě, co? Proč? Petře, já nemám čas. To nemůžeš přijít někdy jindy. Táto, vyhodili mě z vysoký. Cože? No počkej, ale možná by to spravilo 10 táců. Co 10 táců, čoveče? Kdo by tak na vysoké škole vzal úplatek, čoveče? Rektor! Jo, ten mě přece odmít, když jsem tě chtěl dostat na školu. To si to nepamatuješ, nebo co? No tak děkán. Co? Děkán. Co děkuje, když jsem tě ještě nic nedal? No ne, že děkán by možná bral. Ale nic takového, já nikomu nic dávat nebudu. Já ti něco řeknu, kamaráde, ty půjdeš sem k nám, chlapče zlatý, a budeš makat. Rozumíš? Já tě udělám hlavně plánovačem, ať tak jednou čichneš pořádný dělnický práci. Vanísku, ukažte mu potom jeho kancelář. Jasně, soudru řediteli, já jsem vám ale chtěl říct, že Kalmar jim tu šťávu 100% nedá. Jak to víte, Vanísku? Protože jsem zjistil, že si neprodloužil, ale ani jediný termín u směrný dodávky. To nám ještě scházelo, ale já vím, co uděláme. Ať zapnou odstavnou kalírnu a já si to s Kalmarem vyřídím při revizi finálních výroků. Výborně. Tak. Soudruhu řediteli, já bych s vámi potřebovala mluvit. Prosím tě, tak Martičko, vidíš snad, jaký tady dneska mám blázinec. No. Karle, já jsem slyšela, co jsi říkal manželce. No a co má být? No co, že to se mnou chceš skoncovat? Prosím tě, tak něco si musel, ne? Ale já ti teďko, Karle, taky musím něco říct. Soudruhu řediteli, okresní tajemník. Čau, Václave. Nazdar, ano, ano, ano. Ano, no já vím, že jsem to slíbil, ale taky jsem jasně řekl, že pokud mi nedodají kompletní 15 megawattovou násypku, tak ode mě neuvidějí ani šroubek. Karle, já jsem ti chtěla říct, že se mnou čekáš dítě. Gratuluju, Martičko, a teď mě neruš. Nezlob se, Václave, ale já si za svým stolem stojím. Tady já si za svým slovem stojím. Ale táto, víš co? Jestli mi nenašli 10 táců, tak řeknu mámě, že čekáš se svou sekretářkou dítě a je to. Hele, ty mlč! Tebe vyrazili ze školy, tak si tady nevyskakuj. Promiň, soudru tajemníku. Ne, já vím, že ty jsi musel přerušit studia ze zdravotních důvodů. To se tady všeobecně ví, ano, 3x přechozená chřipka, ano, já jsem tady hovořil jenom teď momentálně s tím, se svým hlavním plánovačem jsem hovořil. A ušešete, idiota jeden! Promiň, soudru tajemníku, ty ne, co bys si zčesal, vidí, já jsem tady hovořil se svým hlavním idiotem, hlavním plánovačem. Karle, to je všechno, co na to řekneš? Já vím, Martičko, dítě, sled, a vidíš snad, jaký mám důležitý, a jaký dítě? No naše dítě! Co říkáš, soudru tajemníku, F15? Ale já bych chtěl těch 10 táců, táto! Ne, o F15 vůbec nemluvte, soudru ředitel, vy nevíte, co se tam stalo! Co je s F15? Nebude včas! Kalmar stahnul z dokončovaček všech 5 lidí od Karlece. 10 táců, a to si myslíš, že kradu nebo co? Kručin, ale já chci těch 10 táců, ne? Já ti něco řeknu, buď budou makat a já je podržím při dodávkách, anebo nezaberou a já klidně skřípnu típec ingotama. Ano, to se mi líbí. Já se s nima bavit nebudu. To je správný, za co kope? Ale ne, volá máma, jestli to tady se svou sekretářkou skoncoval, tu máš. Helejte se, soudruzí tajemníci, to je sice všechno hezký, že spolu všichni čekáme dítě, ale já F15 před termínem nepustím. Já. Kanon, soudru řediteli, kde? To já řeknu Kalmarovi, ten se z toho 100% podělá. Co dělá? No, podělá. No jo, ať se podělá. No a co vy dva tady, soudruzi? Co vy dva tady? Jo, aha, dítě. No, co budeme dělat, Karla? Co budete dělat? Vezmete se. Byt vám, zajistíme spodníkové výstavy. No jistě, to je moje starost. To je tvoje starost, soudruhu. Ano, ano. A co vy dva, soudruzi? To je to dítě. Jo, to je to dítě. Tak a vy dva, soudruzi, vyjděte. Co? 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 No vyjděte. Kam? Jděte tam. Jděte už tam a vyříte jim, že já tam půjdu asi za chvilku taky. A nyní přepojíme do slavnostní síně experimentálního studia, kde se uskuteční předání známé televizní ceny pro nejpopulárnějšího herce Slona v porcelánu. Ano, vážení přátelé, už jste přepojeni.
Přátelé, přesně jak vám řekla naše sympatická hlasatelka, všechno se zde ve studiu schyluje, už je vlastně připraveno, k vrcholu letošní sezóny. Přátelé, předání naší ceny slona v porcelánu. Přátelé, tato cena je předávána na základě hlasování pracovníků našeho televizního studia, tedy našeho malého, leč sevřeného kolektivu. Pracovníků, kteří svými hlasy zvolí ze svého středu nejlepšího pracovníka našeho závodu, tedy v tomto případě nejlepšího herce večera. Přátelé, a já jsem šťasten, že vám mohu dnes oznámit výrok naší vlastně poroty, která skutečně jednomyslně všemi hlasy označila za nejlepšího herce večera a tudíž nového držitele slona v porcelánu, skromného, nenápadného, postavou nepříliš výrazného, ale duchem olbřímýho herce, takového hereckého dříče. Herce z Prahy 5, vedoucího našeho studia, Luďka Sobotu. Jak vidíte, Luděk přijímá nejenom hlavní cenu, ale také květiny a ovoce, tedy, promiňte, ovace od členů souboru, polibky, no prostě všechno, co k tomu patří. Členové souboru rozradostnění Luďkovi blahopřejí. Někteří, aniž by věděli, že právě svými hlasy označili Luďka za nejlepšího herce u nás. Přátelé, pracují staré struktury ještě naplno. Přátelé, připojují se pochopitelně k tomuto blahopřání. Luďku, všechno nejlepší. Všechno nejlepší ke slonovi v porcelánu. Ale chci se tě zeptat, protože jsem tě, nezlob se, jsem taky trochu reportér, zastihl teď vlastně v takové skutečně význačné chvíli pro českého herce. Jak si teď připadáš vlastně jako novopečený slon v porcelánu? Přátelé, dovolte mi, abych při příležitosti odevzdání, respektive převzetí, tedy lépe řečeno vašeho odevzdání a mého převzetí, vaší ceny, tedy ceny, která vlastně byla vaše, ale teďka už je moje. Ano. Přátelé, jsem dojat. Jsem dojat a ani nemohu zakrýt své pohnutí. Nemohu se pohnout. Nenalézám slov. Hledám slova. Kde mám ty slova? Děkuji ti. Ano. Podržte mi slona. Podržte mi slona, já si podržím slova. Ano. Zatím slona odnesem. Ano. Já si připravím slona. Slova. Je to hodně. Slova. Já si to připravím. Slon. Rostomilý. Roman odnese, ano. To jsi slepý! Vážení přátelé, dovolte mě, abych při této příležitosti poděkoval všem těm, kteří mě umožnili cenu získat. Byli to v první řadě diváci v první řadě. Ale též diváci v druhé řadě. Diváci ve třetí řadě. Diváci v páté řadě, diváci v šesté řadě. Přátelé, nemohu zapomenout na diváky ve čtvrté řadě. A v neposlední řadě děkuju divákům v poslední řadě. Přátelé, děkuji zaměstnancům tohoto kulturního zařízení, kteří postavili kulisy, kteří mě volali častokrát i marně na scénu. Děkuji uvaděčkám, inspektorce provozu,
řediteli tohoto kulturního zařízení, zaměstnancům z kanceláře, paní pokladní, ale i paní vrátné, která mě nezištně umožnila vstup do tohoto studia. Paní uklízečce, která po mně uklízela, když jsem si něco nadrobil. Ale dovolte, abych poděkoval i osvětlovačům, kteří mě osvítili. Ale i dělníkům v elektrárnách, kteří sem k nám pustili elektřinu. Také dovolte, abych poděkoval těm, kteří se starají o silnice, protože jinak bych se sem nedostal. Těm, kteří opravují auta, nebo kteří stavěli metro. Bez těch všech bych si svoje herectví mohl strčit. Děkuji manželce, která mě často pere, která mě uvařila a uklidnila. Nemohu zapomenout na své rodiče, na matku, která mě porodila. Děkuji otci, že se s ní seznámil a že s ní posléze měl dítě a to takovým takové dítě, jako jsem já a umožnili mi, abych vyrostl v takového velikého herce, který má takovou strašnou cenu. Nesmím ovšem též zapomenout na jejich rodiče, protože nebyli by ani moji rodiče. A potažmo vzatý bych dodnes nebyl ani já. Já se potím jako Přátelé, dovolte, abych poděkoval praotci Čechovi, že se moje praprarodiče přivedl. Děkuji všem Slovanům, ale i všem narkomanům a kvádům i keltům, kteří včas opustili naše území, aby sem mohli přijít naši praprarodiče. Děkuji Asiatům, že umožnili Slovanům, než oni našli svůj domov zde, že jim umožnili jejich pobyt na území dnešní Mongolské lidové republiky a podobně. Děkuji opicím, že se z nich v pravěku mohli vyvinout vyšší narovnaní savci, to jest lidé, a děkuji Darwinovi, že na to přišel. Ač jinak už nevím, komu. Děkuji kameramanům Československé televize, režisérovi a produkčnímu, šéfredaktorovi, ředitelovi České televize, ředitelovi Československé federální televize, náměstkovi ministru a kultury, ministrovi kultury, místopředsedům vlády, předsedovi vlády, prezidentovi ČSFSRF. Přátelé, děkuji všem, kteří mě umožnili, abych neuchvějně zde sešel mezi vás k vám, prohovořil, promluvil. Abych všem vám řekl tak nějak, aby i všichni, kteří ostatní také samozřejmě nesmím zapomenout. Tež na ty, kteří zvýšenou měrou pečlivě sledovali můj vývoj od začátku, který nebyl lehký, a kteří mě myšlepěji také poradili kudy a jak na to, kde to je. Nebrali svůj konec, ano, kde často pocházelo k tomu, že já jsem nevěděl, ale pak oni se postarali na to, aby když už tak samozřejmě. Já jsem taky to netušil a myslel jsem si nejdřív, že jo, ale nešlo to, ale pak oni všichni, tak já i tamtem nebudu jmenovat. Ostatní taky. Děkuju vám všeskrát.